Konečně tu máme trailer k Dreamu Fighter Packu ke hře Injustice 2. Takže jsem zvědav, jaké postavy jsou v tomhletom packu. Čili, tady dám takhle navíc, dám si to ve fulárečku a hezky přes celou obrazovku. No jsem zvědav, doufám, že budu překvapený. Tak, jdem na to. Come on! DC. Trošku víc navíc. Ale, Starfire, copak? Redwood. Dokonce i Sub-Zero. Lord Raiden. Black Manta, jsem čekal. Hellboy? Thanks for the light, pal. Díky za oheň, kámo. Dobře. Tak to beru. Hellboy, ty bláho. Hezký. No. Čili máme tu tři moje postavy. Lorda Raidena, Black Mantu a Hellboye. Čili to mi připomíná, že bych měl konečně oprášit hru Injustice, protože jsem ještě nedokončil story mode a ještě mám taky v plánu udělat ty jednotlivé zápasy za všechny postavy, abychom viděli ten jejich konec, jako všech postav, ne? Třeba jak skončil Batman, jak skončil Superman a tak dále. A ještě bych si měl zahrát za ty postavy z toho prvního Future Packu. No, nevím, jako kdy se do toho pustím, protože teď není vůbec čas, no. Jinak, co se týče ještě toho posledního, že já jsem řekl Future Pack, já jsem byl věc, Fighter Packu, tak ještě bude jeden, ne? Nebo dva? Čili, doufám, že v tom posledním bude například John Constantine, to doufám. Potom by tam mohl být nějaká postava mimo DC. Přemýšlím. Buď Terminátor by tam mohl být, nebo Predátor, nebo Alien, já bych se vůbec nezlobil. A jako třetí postava, čili tam bude někdo z Mortal Kombat určitě, když i tady to bylo takhle, tak by to mohl být... Já nevím, buď Johnny Cage, nebo Scorpion. Jsem chtěl říct Scorpion. A mám to štěstí, že mám Ultimate edici, čili tyhle ty DLC packy mám zadara. Jo, tolik ke štěstí a radosti. No jo. Čili, jsem spokojený, že zrovna tyhle ty postavy jsou v tomhletom druhém Fighter packu. A už teď se těším, až si za ně zahraju. Oh yeah. Takže tohle bude z této reakce všechno. Pište mi dolů pod toto video, co si o tomhle to myslíte, jestli jste rádi za tyhle ty postavy, jaké další postavy byste chtěli vidět v této hře. A pokud se vám moje reakce líbila, tak dejte like, odběr a sdílení. A pokud ne, taky přesto dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude z mojej strany úplně všechno a uvidíme se u dalších videí. Takže zatím čus.